ptáci. U papoušků a některých pěvců, zejména krkavcovitých, je hra velmi rozmanitá. Hrají si například s klacíky, víčky a jinými drobnými předměty, které je možné sbírat, ukládat a jakkoliv upravovat, nebo vyhazovat do vzduchu a znovu chytat. Hra s pohybem u ptáků silně připomíná akrobacii a můžeme tak vidět klouzání po nakloněných plochách, střemhlavé lety, věšení se vzhůru nohama nebo třeba i koupání ve sněhu a v trávě. Některé druhy ptáků také rády jezdí na zádech jiných zvířat, například divokých prasat či velkých afrických kopytníků. Občas také dráždí vlky, jeleny či orly tak, že je tahají za ocas a pak rychle odletí pryč a jen zdáli sledují, jaké mělo jejich škádlení konečný efekt.